Vítejte u dnešního videa. Dneska si řekneme něco o tady těch věcech, jo? Takže téma bude stykače. Takže řekneme si, k čemu jsou určené, co to vlastně ten stykač je, k čemu se používá, rozebereme si ho, nebo respektive já už jsem to rozebral, ale vysvětlím a ukážu, jak se to rozebírá. No a řekneme si nějakou údržbu, jo, co je potřeba dodržovat, hlavně provozní podmínky. A možné opravy, jo, když je nějaká nouze, jo, že se dají některé díly se stejného typu, jo, ale třeba s jinou konfigurací kontaktu použít na opravu jiného stykače. Jo. Prostě linka musí jet, nemáte náhradní díl, musíte si poradit. Takže jdeme na to. Já mám tady nějaký leták, jsem si tady zase připravil, aby nebyl úplně blbý. Tak si můžete stopnout, vlastně je to z hlavy všechno. Mám tady jenom jednotlivé body, krom tady toho, to jsem si našel na internetu, protože to si nepamatuju. Jo, zatížitelnost dle druhu proudu. Jo. Takže, co to ten stykač vlastně je? Vezmu si nějaký do ruky. Stykač je elektronická součástka nebo elektrotechnická, která slouží ke spínání nějaké zátěže. Jo? Ta zátěž může být třeba topení, jo, elektrokotel, může to být například elektromotor, jo, a další možnosti. Stykače jsou většinou elektromagnetické, jo? Je tady vlastně uvnitř je cívka, to si ukážeme pak zblízka, je tam nějaký magnetický obvod a sada kontaktu. Jo? Průchodem proudu cívky vzniká magnetické pole a přes polové nástavce se nám to magnetické pole uzavře, ale protože ty jednotlivé polové nástavce, říká se tomu kotvy, jsou vzdálené od sebe, tak to magnetické pole vlastně to přitáhne k sobě a přetlačí odpor tady té pružiny. Když magnetické pole pomíne, tak ta pružina vlastně to otlačí do vypnuté polohy. Stykače mají nějaké kontakty a nějaké provozní napětí a nějaký proud, jo, nějakou zatížitelnost. Ukážeme si to tady na tomto poměrně malém stykači. Jo, takže tady si vezmu ukazovátko. Zaostříme ještě dnes. Hurá. Jo, máme tady svorky A1, A2. To je vlastně ta ovládací cívka uvnitř. Jo, a máme tady kontakty. Jo, tady je to jako 1, L1, 2, L1, 2, L3. A vlastně nám to spíná takto, jo. Je tady vlastně uvedené ty, tady ještě pomocný kontakt. To NO znamená normal open, to znamená, že v klidovém stavu, když je to na nule, když je to vyplé, tak ten kontakt není seplý. Jo, toto je stykač vyloženě na elektromotor, jo, takže není to tady ani popsané, jo, ale jinak to jsou normal open kontakty. Když si vezmu tady do ruky jiný stykač, tak tady je to popsané, jo? Jo, to jsou různé konfigurace tady těchto stykačů. Existuje k tomu blok pomocných kontaktů, to si pak ukážeme na jiném stykači. Tak. Dále, co si musíme ukázat, je tady ta tabulka a ta nám ukazuje vlastně zatížitelnost toho stykače přímo v kilowatech při jmenovitém proudu. Jo, takže při 230 V zvládne 2,2 kW, při 404 kW a při 690, to se u nás nevyskytuje, tak 4 kW. Jo, a to je ten proud AC3.
Jo, vlastně čím vyšší číslo za tím ACčkem, jakože střídavý proud, tak tím ta zátěž je náročnější. Jo? Je to indukční zátěž, elektromotor je indukční zátěž, takže potřebuje mnohem více dimenzované kontakty. Jo? Takže stejný stýkač při AC1 zvládne třeba 15 ampér, ale u AC3 jo, je tam těch ampér třeba 6. No, jako příklad. Na ty stykače se dají montovat nějaké další pomocné nebo rozšiřující prvky. Jo. Tady například je blok pomocných kontaktů. Jo. Ten, každý výrobce to řeší jinak. Tady je taková retační páčka, pomocí které já to jednoduše vycvaknu ven. A existuje velké množství těch kombinací, těch kontaktů. Jo. Jo, jak normálně rozeplé, nebo v klidu rozeplé, tak v klidu seplé, tady to tak je, můžu ukázat. Ty bloky pomocných kontaktů slouží pro ovládací funkce, nebo dokonce pro relévovou logiku. A pomocí stykačů se dá vytvořit vlastně řídící systém dokonce. Jo, já jsem nějaké takové aplikace dělal a servisoval jsem takový jeden italský stroj, kde bylo takovýchto sestav, ukážu, aby to bylo lepší vidět, jo, tak jich tam bylo 100. Jo, a majitel nechtěl prostě investovat, říkám, to je všechno na výměnu. A jeden ten stykač s tím blokem pomocných kontaktů stál 2000 korun, takže to byla velká položka. Nakonec já jsem vlastně ty stykače musel rozebírat a čistit ty kontakty, to si pak ukážeme. Jo, nebylo zbytí, muselo to jet a problém byl v tom, že oni to navrhli jako relevovou logiku, jako řízení stroje, nicméně přesto šla indukční zátěž a při rozpínání toho těch kontaktů mezi těmi kontakty hořel elektrický oblouk, takže se to opalovalo a ta životnost byla poměrně malá. Dále jdou tady ještě nacvaknout z boku další kontakty. Jo, to je tady třeba, když máte rozběh hvězda trojúhelník, jo, pro elektromotor, tak tady se dá další pomocný kontakt z boku. Jo. Potřebujete jenom jeden kontakt třeba, nemusíte tam dávat celý blok, jo, tím pádem ta vestavná hloubka je menší, vejde se vám to z rozvaděče. Jo, potřebujete blokovat sepnutí druhého stykače, pokud by se zasekl, nevrátil do výchozí polohy, tak by tam došlo ke zkratu. Jo, takže tam to musí být. Tak, ukážeme si, jak to vypadá vevnitř. Tady to vidíte, já to vezmu před telefon, aby to bylo vidět zblízka a já ještě dopředu, až to ukážu, tak vysvětlím, jak se to rozebírá. Jo? Vlastně v tom horním, v té horní části, tu, mám to správně, tu horní kotvu tam drží ty pomocné ty kontakty. Jo? Takže vy, abyste to rozebrali, tak musíte vyšroubovat všechny šroubky. Jo, tady tyto šroubky musíte vyšroubovat, předtím musíte vycvaknout tady tu krytku, všechny šroubky ven a vlastně takto ty kontakty vytlačíte. No a pak už vytáhnete vlastně celou vlastně tady tuto část. No a teď si to ukážeme zblízka, vlastně já to vezmu před kamerku a ukážeme si, jak to uvnitř vypadá, protože tady z té větší vzdálenosti to moc vidět není. Takže už bychom mohli ostřit, tak máme zaostřeno. Jo, takže tady je ta cívka, toto je ten magnetický obvod, říká se tomu kotva.
v rozepnutém stavu je to v této poloze, takže pružiny to odtláčí. A pokud prochází proud tou cívkou, tak vzniká magnetické pole a tu kotvu nám přitáhne. Tady jsou pak vlastně ty kontakty uvnitř. Jo, a při tom přitažení se to... Já na to špatně vidím. Tady je to až... Ještě jednou. Tak. Jo, při tom přitažení se to dotkne ty kontakty a tady ty pružiny zabezpečují to, aby ten přítlak byl rovnoměrný stejnou silou na každý kontakt. Jo? Takže to toleruje, vlastně kompenzuje nějakou nepřesnost. No, protože může se to nějak naklonit a vlastně ty pružiny to vyrovnávají a stejnoměrně to tlačí na každý ten kontakt. No. Tyto kontakty se dají taky vytáhnout, já už jsem tady jeden vytáhl, to jste viděli. Drží to pružinky, vlastně vezme se pinzeta, vytáhnete pružinku, jo, dáte ji ven. Natočíte, vytáhnete. Jo, tady je vidět nový kontakt, vlastně respektive nový není, ale je to pomocný kontakt, který nebyl zatěžovaný. Jo? Ukážeme si, jak to vypadá. Kontakt, který je používaný, jo? Lehce opálený, ale to je pořád ještě dobré. Ty kontakty je možné očistit, začistit pilníkem, jo? Ale jenom v případě, pokud je tam ještě ta vrstvička. Já to ukážu tady z boku. Protože to je vrstva speciální slitiny, která odolává tomu jiskření při spínání. Jo, vidíte, tady vlastně je mosas a tady máte, jo, napájenou nebo nějakým způsobem tam je nanesená vrstva slitiny, speciální slitiny, která se mnohem méně opaluje. Jo, až se to jakoby používáním spotřebuje, tak ta mosas zmizí během pár sepnutí. Takže když je nouze nejvyšší, můžete vzít pilník. Tady je obdélníkový kontakt, takže vlastně ty jiskry tam odchází do boku, jo, a vy to můžete opilovat a začistit. Jo. Tento pilník je příliš hrubý. Jo, teď se nám vlastně tady ukázal kráter, vlastně vypálený kráter v tom. Jo, takže je potřeba to snížit, aby to byla celá plocha srovnaná. Jo, toto je rovný plochý kontakt. Pak máme takové čočkové kontakty, tam je nutné zachovat ten tvar. Je nutné zachovat tu drsnost povrchu, jo. Takže toto je poměrně hrubý pilník, takže následně to musíte vzít jemným smírkem, zrnitostí tak odhaduju tak 400, jo. Jinak v opačném případě při sepnutí se to svaří a ten kontakt je potom na jednorázové a trvalé sepnutí. Ukážeme si ještě další typ relé. Toto je výkonové relé, v podstatě je to stejná funkce jako stykač. Otázka je, odkud, pokud je relé a odkud je stykač. Jo? Jak jsem mluvil o těch kombinacích stykačů, jo? S blokem pomocných kontaktů v tom stroji, a když to vlastně plnilo funkci řízení stroje, tak by to měly být relé, ale byly tam vlastně stykače, takže to je někdy to slovíčkaření takové zvláštní. Jo, já na tom nějak nebazíruju, jenom říkám, že je to takové trošku zvláštní. Tady máme další typ relé, jo. Spíná to, je tady proud, myslím, že 25 A. Jo, je tady 25 A, 250 V střídavých. Jo, takže
poměrně vysoký proud. Tady, kdybyste to někdo museli čistit, nějakí elektroudržbáři, pokud se dívají, tak podržet pružinku, abyste ještě jednou našli. A ona se dá takto vyháknout ven. Možná to bude ještě dneska. Tak, pružinka zůstala tady uvnitř. A odkloníte to do boku, vysunete. A protože tady jsou normální vodiče, tak vám to dovolí to vyklonit. No, tady je krásně vidět, že je tam ještě dost materiálu, je takové to relé či stykač, je opravitelný ještě několikrát. Problém nastává v tom, že až už toho materiálu bývá, tak klesne vlastně přítlak na ty kontakty, protože tam je místa, ta pružina už je stažená, takže někdy se ty kontakty ještě nahýbají a tak podobně. Jo, to jsou nouzové řešení, než se objedná nový stýkač. Jo. Taky jde to vzít pilníkem, nicméně tady už je nutné dodržet ten čočkový tvar. Jo, takže vy to jakoby, to je vícpávkové slovo, velmi oblíbené, to říká skoro každý. Ale pořád lepší jak záležitost. Jo, a můžete to očistit, pak to vezmete tím smírkem, tady vlastně nebylo nic téměř. Jo. Takže toto se dá taky opravit, bez problémů vsadit mezi. Jo, potom tady ty zbývající kontakty vezmete jehlovým pilníkem, na ten jehlový pilník pak můžete omotat tím jemným smírkem a dohladka začistit. A zase to bude nějakou dobu fungovat, než přijde stýkač nebo relé nové. Tak. No, já to nebudu teďka tady s tím šaškovat, protože rozborka je vždycky jednodušší než zborka. Tak, pružinku tady máme. No, a má ho tam. Takže tak toto vypadá a taková to je možnost vlastně té opravy. Co je největší zlo, ne, největší prohřešek všech provozovatelů strojů? Prostě vleze nějaký do rozvaděče, něco tam pošolíchá, vymění pojistku a nechá to otevřené. Jo? Viděli jste možná jedno video opravy frézky, když tak dám odkaz, ke konci videa na to bude odkaz, jo? Abyste viděli, jak to někdy v praxi vypadá. Jo? A potom to můžete opravovat furt, protože tam padají špóny, prach. To je největší neštěstí. Jo? To samé masný prach, jo? Kde máte, někde se tomu nedá vyhnout, jo? Máte třeba cevosvářečky, takže to, co je vlastně v tom prostředí pracovním, tak ten ventilátor té svářečky, to všechno žene přes kolem toho trafa, kolem toho stýkače a pak tady vznikne taková lepkavá vrstva a ten stýkač, jo, jakmile on sepne, zůstane seplý. Jo, a pak zmačknete hořák a ono to pořád jede. Jo, pořád to prostě tam jde prout a nefunguje to správně. Jo. Vy chcete něco budovat, jo, a teď vám to tam pořád hoří, ten oblouk. Jo. Takže to je další závada. Další závada je, že stykač třeba vrčí, jo? To se stane, že tady, jak dosedá ta kotva, ukážeme si to zblízka, jak dosedá na sebe, tak ty plochy jsou buď to znečištěné, tady už jsou trochu, jo, anebo jsou doslova jak kdyby vykuté, jo? Tím, jak ten stykač má za sebou miliony sepnutí, jo, tak vlastně se to úplně roztlučuje, už to nemá, nedosedá přesně na sebe. Jo. No a když je to napájené střídavým proudem, ta cívka, no, tak to prostě vrčí. Jo. Typický stykač v rozvaděči nebo v rozvodně v baráku na spínání, jo, boileru ovládacím signálem z HDOčka. No,
To jsme si ukázali rozborku a nějaké to povídání o údržbě. Takže rozvaděče zavírat. Pokud je rozvaděč větraný, neodstraňovat filtry na ventilátoru. Jo, prostě vyfoukat, vyčistit, kdo děláte na údržbě. Zkontrolujte to, protože jo, já jsem řešil třeba opravu frekvenčního měniče, ten měnič měl, to byl to Siemens, nějakých 40 kW, prostě 250 000 korun. No, naštěstí se podařilo ten měnič opravit a jo, nedošlo tam k nějakému zkratu, ale byly tam, dalo říct, plazivé proudy. Jo. Ta deska, přestože byla lakovaná, tak na ní byla vrstva masnoty a vrstva vodivého prachu, jo? Protože vlastně 5 metrů od toho centra, tak jako docela úlet, jo? Tak tam jela imrvé reflexa, dokonce ti blázni, aby si ušetřili práci, jo? Tak vlastně frézovali nějaké rezavé díly na tom centru a před tím centrem si dali stůl a brousili to flexou, jo? Odstraňovali tu rez. To nevysvětlíte. Tak, materiál, jo, vlastně dneska je to všechno z plastu, dneska je to z termoplastického materiálu, dřív to bylo z bakelitu, já jsem tady nevzal žádný takový kousek historický. Bakelit je vlastně termoset, nebo reaktoplast se tomu taky říkalo. To znamená, ten bakelit v něčem může být i lepší, protože snese krátkodobě vyšší teplotu, ale bohužel se to už už se to taky nepoužívá, protože ta výroba je taková nepříjemná, smrdí to. Takže krabičky bývají z materiálu většinou splněného skalními vlákny. Ukážeme si tady, jak se v tom dá číst, pokud je to značkový výrobek a který splňuje nějaké normy, tak ta značka tam být musí. Tak, jo, je tady polyamid 66, to není 66, čte se to jak 66. A to GF-ko, to znamená glass fiber, skalné vlákno 25, to znamená 25% skalných vláken. A to FR znamená flame retarder, jo, to znamená je tam retarder proti hoření. Jde o to, že pokud se nějaký kontakt přetíží, dojde tam ke zkratu, nějaký trouba tam dá místo pojistky dráty, tak aby celé zařízení nezačalo hořet, jo, protože ten kontakt se může doslova rozsvítit, ten plast se začne tavit, nesmí začít hořet. Jo. On se začne škvařit, ale nevznikne tam plamen. Jo, protože je tam ten retardér. Skalné vlákno je tam proto, aby ta krabička byla mnohem pevnější a byla teplotně stabilnější, jo, rozměrově. Polyamid 6, jasná věc, je to vysoce teplotně odolný materiál. Tam je vlastně trvalá zátěž, je tam teplotní, myslím si, že 200 stupňů. No, používá se i PBTčko, což je polybutylen treftalát, taky s vláknem, taky s retardérem hoření. Takže to máme něco k materiálu a máme krásných 24 minut. Můžeme si ukázat, já jsem tady nachystal nějaký zdroj, jak to spíná, malý stýkač, malá rana, velký stýkač, velká rana, jednoduchá věc. Dále ještě bych chtěl ukázat jednu věc, když už to tady mám. Někde je uvedené, já to nebudu ukazovat zblízka, ale máte tady, jo, ovládací kontakty pro tu cívku ovládací, jo, je to označené A1, A2. A tady z boku je napsané 24 V, jo, 50, 60 Hz. To znamená, je to ta ovládací cívka na 24 V střídavých. Tady máme zase, jo, A1, A2. A je tady DC, jo, stejnosměrný proud 24 V. Takže já tady mám nastavených 24 V na zdroji. A můžeme si to zkusit připojit, jo. Jak to hezky spíná.
Tyto stykače já jsem neměl rád už z toho zmiňovaného důvodu, protože to byla plná mašina a pořád se to muselo opravovat. Tak mají zvláštnost, že ten magnetický obvod je takto, ta cívka je tam jakoby naležato, jakoby, tak to je tam. A tady z boku je ta kotva, která se takto přiklápí. No, ono to z boku posunuje tu klec vlastně s těma kontaktama. Jo, a tak toto je všechno řešené vlastně axiálně, což jako se jeví jako dobré, ale byly s tím velké problémy, protože část kontaktu spínala větším přítlakem, že se to celé kroutilo. Nebyl jsem s tím spokojený, už se to myslím ani nevyrábí. Takže tady máme velký dospělý stýkač, jo. To je ACčkový, takže tam bude prout jak blázen. Já jenom ukážu, abyste si dovedli představit, co to je za šupu. Jo, to je myslím, že na 25 kW. Ne, jenom 15. 15, tak to. Ne, tady je to, ano. 36 kW, jo, už je větší stýkač, který stojí několik tisíc. Takže já si tady projdu, co jsem si tady napsal, jestli jsem řekl všechno, abych to nemusel dotáčet. Jo, ještě tak, tady si to zrovna čtu. Používání kontaktních sprejů, jo, kontakt sprejů, jo, prostě sprej na kontakty, jo, nějaký, toto je sice silikonový olej a mně se ještě nestalo, aby to pomohlo, jo. Ono možná dočasně, když to tam někdo nastříká, tak to uvolní ty oxidy a ten stykač začne spínat. Jenomže si dovedete si představit, že když ten stykač je zkompletovaný a ten kontakt je až někde tady vevnitř, tak vy to můžete zacákat všechno sprejem a ten kontaktní olej nebo kontaktní olej na kontakty, jo, prostě se tam vůbec jako nedostane. No, takže jo, může to, když to zalejete, ono to na chvilku pomůže, ale stejně se tam to je dočasné řešení. Když to někdo tak nechá, tak stejně se na to začne lepit daleko víc prach a takový stykač je akorát zdrojem poruch. Jo, takže vyměnit radši, třeba rozebrat. Někdy třeba, jo, prostě uděláte si místo na pracovišti, když si to krásně vyskládáte, ty kontakty, tak se to dá v pohodě rozebrat. Ty kontakty jsou záměné, dokonce některé, třeba tady, když máte spínací a rozpínací kontakt, jo, tak on je vlastně otočený jenom o 180 stupňů a ta pružinka je ze spodní strany potom, jo. Dá se s tím čarovat, no. Když člověk musí, ale zase jako, jestli se dívá nějaký údržbář, zase to nepřehánějte, nebo váš šéf bude chtít po vás, abyste to spravili furt, že? Protože ho to nic nestojí, navíc nějaké náklady, a tak je to blbé. Takže já jsem řekl asi všechno. No, minuta ticha, už to vypínáte, vydržte do konce. Kdo vydržel doteď, dostane, co dostane? Medaily. Takže já vám ještě ukážu, mám tady nějaké schémátko. Uvažuju o jedné věci, že bych mohl točit nějaké videa, nějaké základní zapojení, jo, obvod start-stop, rozběh hvězda trojuhelník. Ale asi bych narazil na nějaký problém. Víte, jak dneska YouTube jde po všem, tak já se na to nejdřív zeptám, protože můžu natočit nějaké video, pak to někdo zapojí a něco se mu stane, jo? Protože to uvidí, že já to tady normálně dělám a může být problém a já bych nerad. Nejde o to, že budu, že bych byl nějak postihovaný, ale já bych nerad, aby se někomu stalo. Takže tady máme nějaké schémátko zapojení rozběhu hvězda trojúhelník a tady je ovládací část, jo. To FR-ko je
teplná ochrana, jo, nebo ochrana proti přetížení elektromotoru, to jsem vám vlastně ještě neukázal. To je tady tato věc. Může být v tomto tvaru, to znamená, je nastrčená do toho stýkače a je to tady sešroubované, takže to se dá normálně rozebrat, já vám to můžu ukázat. No, dá se to takto rozebrat a je to tam vlastně místo vodičů strčené. Jo, a ještě tady ten káblík od toho blokování. Tak. Jo, to je samostatné řešení. Uvnitř je vlastně, někde natočíme zvlášť, ale já vám jenom nastíním, jak to je. Jo, uvnitř je bimetalový plech, který je omotaný odporovým drátem. Tím drátem protéká ten odebíraný proud. No a podle toho se vlastně ten plíšek vychyluje. Jo? On se pak opírá o takovou lištu, která je přes západku blokovaná a ta západka odpadne při přetížení. Jo, a ono to vypne. Nevypne to jako mechanický kontaktama tady uvnitř, jo, ale rozpojí to malý kontakt. Jo, a ten je vlastně přivedený na cívku A2, jak je to tady v tom schématu. Jo, na přívod, tady to není sice tak podrobně označené, ale je to tady toto. Toto je tlačítko stop, jo, a to je tlačítko start. Vyzmáčknete tlačítko start, stýkač KM1 přitáhne. Jo, to je rozběh hvězda trojúhelník. Toto je pomocný kontakt, jo, to je vlastně ten kontakt tady. Jo, máte jednu fázi, druhou fázi, třetí fázi. Mám to sice opačně, jo. Pomocný kontakt a cívka relé. Jo, tak ten pomocný kontakt přitáhne a on se tomu říká samodržný kontakt. Ten stýkač už je drží potom sepnutý. Jakmile zmáčknete tlačítko stop, tak vy ten obvod rozpojíte, vypne to. Jo, má to rozpínací kontakt. Vždycky ve schématech jsou, pokud to teda není uvedeno jinak, tak kontakty jsou nakreslené v poloze, ve výchozí poloze, v beznapěťovém stavu, jo, třeba u relé. Jo, takže tento stykač je rozeplý, jeho kontakt je rozeplý. Tady mám tlačítko spínací, tady mám tlačítko s rozpínacím kontaktem. Tady je ta tepelná ochrana, nebo ochrana proti přetížení toho většinou elektromotoru. A ta má taky rozpínací kontakt. Jo, dá se tady nastavit proud, jmenovitý proud toho motoru. A vy potom, vy to můžete i otestovat, jo, je tady tlačítko test. A tlačítko reset, jo? Když vám to vlastně vybaví ta ochrana, tak musí přijít obsluha, ne obsluha, ale nějaká údržba. A zjistí v rozvaděči, že je ta ochrana vyskočená tak, udělá co? No nahodí to. Jenomže nemá to nahodit. Všechno má nějakou příčinu, no, takže je potřeba vždycky první zjistit tu příčinu, ale v praxi je to tak, že to tam pořád někdo nahazuje, přidává tam i takovým způsobem, že ani není poznat, jestli to bylo na plochý nebo křížový šrubovák, je tady vydlobaná díra. No ale tak to tak v praxi je. Takže to bylo pro dnešek doopravdy všechno. Jestli vás video bavilo, a jestli jste vydrželi doteď, můžete dát like, mě to potěší, komentujte, ptejte se pod videem a dejte odběr. Já ještě řeknu dneska u tohoto videa něco k těm odběrům, tak jsem nad tím přemýšlel. Vlastně, jo, teď vyšly nějaké videa o YouTube algoritmu, jak to funguje a všechno. A znáte to, jo? Máte někoho v odběru, zapomenete, u mě je to samé, jo? Zapomenete vlastně, koho odebíráte, nebo vůbec, co to je za kanál, jo? Já tam mám většinou nějaké technické kanály. No ale ten YouTube algoritmus nás sleduje všechny, vás, mě, a on vám ty videa nabízí, takže prostě člověk,
člověk nemá potřebu dávat ten odběr, protože ten YouTube to ví, že jsem se na to video na tom kanále díval, automaticky si refreshnete stránku, dáte si domů a máte to tam i bez odběru. Takže tak to je, takže odběr mě dáte, když budete chtít, a pro mě to bude odměna. Tak se mějte a díky u dalšího videa. A ještě jedna věc, nezapomeňte, když se chce, tak jde všechno. Třeba i rozebrat a opravit stykač. Čau!